Ahoj lidi, vítám vás u mého nového videa. Dneska budeme mít top 5 vynálezů, které se určitě šiknou a jsou prostě něco úžasný, prostě výborný. Tak jdem do toho. První vynález se jmenuje Playdate, což je vlastně kamera třeba pro psa, když se to dá prostě domů. Vemete si to třeba do práce nebo do školy, dejme tomu, a vlastně přesto se dá pozorovat toho psa, co tam dělá, dokonce se ta kulička hýbe, prostě je to úplně úžasný, fakt jako vřele doporučuji, je to pevný, takže jako to vydrží něco, dokonce můžete toho psa podstatně přesto řídit, že přesto můžete říct třeba sedni, lehni a td. Takže jako nevím teda, jestli poslechne, ale jako prostě mu jde něco říct, což je prostě úžasný. A prostě se... A funguje to teda 30 minut, no. Bohužel jenom 30 minut si s tím můžete v fozovkách hrát, no. Takže jako úplně výborný, fakt jako vřele doporučuju. Pak tu máme Kinsa, což je takový výborný teploměr. Takový to je vlastně i teploměr, bych to nazval. A prostě je to fakt úžasný, protože to si vlastně připojíte přes jack do mobilu a pak můžete s tím měřit teplotu třeba někoho prostě. A k tomu ještě taková aplikace, která vám samozřejmě změří tu teplotu. A když do toho dáte ty symptomy, tak vlastně vám to řekne, co to je za diagnózu. A ještě jako bonus, to vlastně, samozřejmě tu nemoc to najde, jako ten název. A co máte ještě dělat vlastně při té nemoci. A ještě jak je to vážný, samozřejmě tu teplotu. Jak vidíte na tom obrázku, tak to umí dokonce na desetiny. Což je dobrý. To jsem tady myslel, že to bude hrubé, že to bude 37, ale dokonce to umí na ty desetinky, což je výborný. A prostě vypadá to úplně úžasně, fakt jako vřele doporučuji. Takže jdeme dál. Tak tu máme vlastně Ninja Masku, se to jmenuje. Je to vlastně... Vymysleli to Japonci, takže je to výborný. Funguje to vlastně tak, že člověk si to dá na hlavu a může normálně pod vodou dýchat nosem. Jak vidíte, tak má to výborný pozorovací úhel, což je úplně úžasný. Samozřejmě se s tím můžete ponořit úplně dolů a prostě má to tam tu pojistku, takže vlastně... voda se vám samozřejmě dostanu někde úplně dovnitř, takže je to fakt úplně prostě úžasný, fakt jako vřele doporučuju, je to utěsněno samozřejmě pořádně membránou, takže se vám do toho nedostane ani kapička vody, fakt jako doporučuju, je to úžasný, fakt jako úžasný. Budu se snažit dát do popisku videa odkazy na ty věci a... Tak, jdeme tedy dále. Pak tu máme vlastně Kronzi, což je úžasný pero. Fakt doporučuju. To jsem myslel, že to někdy bude existovat, ale prostě už to existuje. To je prostě úžasný. Funguje to tak, že tu tušku dáte na nějaký povrch, ono vám to najde tu barvu vlastně a pak si to můžete třeba savenout. A tak dále. Umí to 6 milionů, ne, jo, 16 milionů barev, což je ohromný množství. To je prostě luxusní, fakt doporučuju. Jmenuje se teda Kronzi Smart Pen, prostě fakt úžasný. K tomu jsou dvě náplně. To je nějaká speciální náplň a vlastně můžete se na to kouknout teď. Já vám to tady ukážu, co v tom teda je. Je tam vlastně ten, ta, tady ta, no prostě to pero,
pak nějaká ta elektronika, nějaká ta baterka v tom je a pak nějaký ten úžasný zásobník a on prostě on má prostě 4 barvy, červenou, takovou modrou, světle modrou a samozřejmě žlutou a vidím vzadu černou, takže se to vlastně jako kdyby spojí do sebe a pak to může vytvořit těch 16 milionů barev. Je to fakt něco úžasného. Prostě to jsem myslel, že to nikdy snad existovat nebude, prostě krutý, úplně hafo. Trysky, nějaký ty plastové části, nějaký ten ovladač. Jo, a ještě tomu bych zapomněl, že k tomu je ještě 4 nastavitelné nástavce na tloušťku pera, což je 0,5 mm. A vlastně 2 mm, 3 mm a ještě myslím, že centimetr ne. Ještě nějaký speciální nástavec. A prostě fakt jako výborný to je. Stojí to tedy 5000. Určitě ke všem těm věcem budu dát do popisku i ty ceny. A 5000 to stojí. Pak ještě tu máme další věc. A to už je poslední věc. Což je vlastně Life s tvrdým I. Life vlastně. Se to píše s tvrdým. Což je levitující kytka vlastně. To je takovej speciální vlastně ten květináč a on levituje prostě. To je něco úžasného prostě. A dokonce se to otáčí, takže ta kytka má ze všech stran to světlo a vypadá to fakt krutě. Tohle mít doma, tak jsem úplně rád. Stojí to tedy 13 tisíc, což už je teda celkem silnější. Ale je to fakt úžasný, prostě fakt hafo, doporučuju, to je výborný, fakt jako výborný, doporučuju vřele. Pak už teda nic, asi tak. Pokud se vám líbilo vlastně top 5 tady těch vynálezů, které určitě budete chtít, tak dávejte lajky, odebírejte. A pro další video mi to napište do komentářů v touhletou tématikou. Určitě bych něco nového našel, nebo jiné top 5. A loučí se s vámi váš Ráďa. Čau.